Pane doktore, nedávno jsme spolu hovořili o očkování. V jaké je nyní fázi? No tak 2 měsíce od startu očkování si myslím, že si vedeme, i když neustále slyšíte v médiích, že to očkování jde pomalu, že nejsou látky, ale uvědomíme si, že od začátku toho očkování 2 měsíce se blížíme pomalu k 1 milionu naočkovaných osob. A ono, než rozjedete tu mašinérii od doby, od chvíle, kdy řeknete, že máte vakcínu, do opravdu masivního očkování, tak za 2 měsíce z mého pohledu to není úplně špatný výsledek obecně. Další dobrou zprávou pro nás je, že z těch dat, které jsou k dispozici třeba z Izraele, tak je jasné, že například čísla nakažených zdravotníků razantně klesají, a to až 80%, a ta účinnost vakcín je tedy vysoká, což je velmi pozitivní zpráva. Už se to ukazuje konec konců i na datech z České republiky, že ta nemocnost na COVID-19 našich zdravotníků velmi významně klesla. Proto bych chtěl znovu apelovat na všechny spoluobčany, aby se nechali naočkovat. Smysl to rozhodně má a znovu můžu jim s jistotou říct, že jiná cesta není. Očkují i praktičtí lékaři. Jakým způsobem se tedy občané mohou přihlásit? Pakliže občané mají zájem o to se nechat očkovat, existují v zásadě 2 cesty. Registrace buď to v centrálním registračním systému, kde pak občané mohou počítat s tím, že budou na očkování v očkovacím centru. Druhá možnost je zavolat praktickému lékaři, domluvit se s ním, aby si tu registraci provedl praktický lékař, a pak by měli počítat, že budou vyzváni k očkování praktickým lékařem. Nejde to kombinovat. Nemůžu se přihlásit někam, pak dostane praktický lékař očkovací látku a chtěl bych být u něj. Kombinace není možná. Primárně si v tuto chvíli musí ten člověk vybrat, kde a kým chce být očkován. Jak vy sám hodnotíte současnou epidemiologickou situaci? No, co vám mám říct? No, tak s velkým předstihem máme nejhorší epidemiologickou situaci na světě. Nemocnice jsou ne na hraně, ale často i za hranou kapacit a ta situace je opravdu vážná. Když mluvím se svými kolegy z ARA a z JPEC z velkých nemocnic, tak tam leží ročníky mladé, což konec konců vidíte dnes a denně v médiích. Nejtíživější je to, že to přichází po roce. Po roce přichází obrovská třetí vlna, kterou zvládají všichni opravdu už s vypětím všech sil. A ta občanská neposlušnost v podobě třeba nenošení roušek, kterou vídám dnes a denně, když chodím do práce, v podobě toho, že se sejdeme v garáži a dáme si tam pivko, v podobě toho, že různě pokoutně fungují kadeřnice a všechny ostatní služby, tak tahle ta neposlušnost a revolta, ta rozhodně neubližuje vládě, rozhodně neubližuje institucím, ale ubližuje především zdravotníkům, ubližuje nemocnicím, a může vést k tomu, že ty lékaři vyhoří a nebudou vůbec mít zájem o to ty pacienty potom léčit. Je to kontraproduktivní. Jestli někdo je naštvaný na vládu nebo na kohokoliv jiného, má možnost jim to spočíst u voleb, ale rozhodně ne v tuhle chvíli občanskou neposlušností. Tou dostáváme na frak jenom my, lékaři, sestry a zdravotníci. Takže bych vás chtěl poprosit, jestli opravdu ještě ve vás zbývá trošku slušnosti vůči nám, tak nosit roušku, kterou my nosíme 12 hodin, 8 hodin, v celou pracovní dobu ji nesundáme, tak si ji vzít, když jdu přes město nebo do krámu, si myslím, že taková oběť není. Tak bych znova chtěl apelovat na všechny, aby vydrželi aspoň ty základní opatření dodržovat. Myslím si, že duben, květen si myslím, že se může být velký zlom, kdy můžeme být z téhle situace venku, ale za předpokladu aspoň těch základních dodržování základních principů.